Krásný den, vítejte u dalšího vydání Expressu Pardubického kraje. Pojďme se podívat, co tentokrát mapovali naši reportéři do Kroniky regionu. Nečekané milionové výdaje čekají Pardubický kraj. Silničáři totiž musí opravit zřícenou zeď. Ta je vedle silnice spojující Jaroměřice se Šubířovem na hranicích s Jihomoravským krajem. Problém je o to větší, že tuhle cestu využívá autobusová doprava. Na opěrné zdi, která je hranicí Šubířovského potoka a silnice třetí třídy, se podepsala náročná zima. Silničáři začali havárii i hned řešit. My jsme učinili určitý zabezpečovací práce, spočívající v tom, že vlastně doprava byla svedena do jednoho jízdního pruhu středem vozovky. Ty kraje, kde vlastně není ta ochrana opěrnými zdmi, tak ty jsou vlastně nezatěžovány dopravou a vibracema z ní. Správa a údržba silnic Pardubického kraje zahájila inženýrské a projekční práce, aby se v druhé půlce roku začalo s opravou. Zeď se musí zvednout a zasanovat a zúží se tam profil. Nebude to uzavřený, takže doprava tam může jezdit. Na této silnici je poškozený i most. Společně s opravou zdi Pardubický kraj počítá s částkou přes 6 milionů korun. Situace kolem koronavirové pandemie, která zasahuje snad do všech odvětví lidského bytí, se stále vyvíjí a dotýká se také života v kraji. To, jaká je aktuální situace ve zdravotnictví v regionu, shrnuje radní zodpovědná za zdravotnictví Michaela Matoušková. Situace v Pardubickém kraji se trošku lepší. V tomto týdnu by do našeho kraje mělo přijít přes 18 000 dávek vakcín, to znamená, že i ten počet těch vakcín se zvyšuje. A kromě 700 vakcín od AstraZeneca půjde do ordinací praktických lékařů také 1300 dávek od Moderny, za což jsme velmi rádi a plníme tak slib, který jsme praktickým lékařům dali před 14 dny. V průběhu dubna by již měly chodit pravidelně zvýšené dávky od Pfizeru a proto připravujeme zvýšení kapacit očkovacích míst. Co se týče nemocnice Pardubického kraje, tak máme k dnešnímu dni hospitalizováno 369 pacientů s COVID-19 a 57 z nich vyžaduje stále intenzivní péči. Situace se sice zlepšuje na standardních odděleních, ale bohužel v té intenzivní péči je situace nadále problematická. Také dobrou zprávou je, že postupně budeme obnovovat necovidovou péči v oborech, které nejsou závislé na intenzivní péči. Pokud se po delší době chystáte na cestu vlakem, měli byste se pořádně informovat na jeho jízdní řád. Od 6. dubna totiž v Pardubickém kraji kvůli rozsáhlé modernizaci tratí začaly platit výlukové jízdní řády. Poměrně zásadní změny se dotýkají jak dálkových, tak i regionálních vlakových spojů. Podrobnosti najdete například na webu pardubickýkraj.cz/výluky. Burza Filantropie, jedinečná platforma na podporu prospěšných projektů neziskových organizací v Pardubickém kraji, vstupuje do 10. ročníku. Loni proběhla i přes koronavirovou epidemii ve všech 4 okresech kraje. Podporu od donátorů v hodnotě přes 1,5 milionu korun získalo 36 prospěšných projektů. Letošní ročník odstartuje 21. června v Pardubicích a o 2 dny později v Chrudimi. Další investice do Albertina Žamberk přinesou energetické úspory. Pardubický kraj vypsal veřejnou zakázku na zateplení několika budov v odborném léčebném ústavu. Stavební práce by měly začít ještě letos. Jedna z přírodních ozdob Pardubického kraje bude možná hůř dostupná. Skály Zemské brány na Orlicko-Ústecku totiž ohrožují dopravu na přilehlé silnici. Pojďme se podívat, co zjistil náš štáb. Už před rokem a půl se při kontrole ukázalo, že oblíbený cíl turistů, skály Zemské brány, jsou nestabilní. Pardubický kraj chce proto zajistit bezpečnost provozu na přilehlé silnici a nebude to rozhodně levná záležitost. Zabezpečení se už teď odhaduje na několik milionů korun. Celý zásah komplikuje fakt, že skála má soukromého majitele. Prakticky naše organizace a Pardubický kraj v této věci bezprostředně konat nemůže. Na druhou stranu vlastně ta silnice druhé třídy zabezpečuje dopravní obslužnost území a ten odřez je samozřejmě pro funkčnost této komunikace důležitý. Takže jsme zahájili, řekněme, přípravu projektu zabezpečení té skály s tím, že vlastně pokud by všechny dotčené orgány a vlastník pozemků poskytli součinnost, tak samozřejmě
bychom pozemek pod skalním masivem získali, skálu zajistili a tím pádem by byl problém samozřejmě vyřešen. Bezpečnost provozu podporuje i chráněná krajinná oblast. Zároveň ale musí chránit vzácný přírodní útvar a tak preferuje zatím pouze monitoring masivu. Je dobře udělat nějakou sanaci, odstranit nějaký zvětralý kusy kamene, odtěžit stromy hrozící zřícením na komunikaci. To ať se udělá, ale nám to přijde jako trošku škoda. Odstranit tam něco, o čem nevíme jistě, jestli to opravdu je nebezpečné nebo není. A neskusíme to nejdřív aspoň zjistit, jestli je to nebezpečné a teprve poté s tím něco dělat. Jak se celá věc s významnou dominantou přírodní rezervace bude vyvíjet, se ukáže už po jednáních, která jsou na programu 15. dubna. My budeme vše sledovat a pokusíme se vám přinášet další informace. A to už byl poslední střípek do skládačky tohoto vydání Expressu Pardubického kraje. U toho dalšího se uvidíme v premiéře tradičně ve čtvrtek, a to 15. dubna po 18. hodině. Na viděnou.